Já myslím, že by bylo fajn, kdyby vláda znovu objevila Ameriku. Protože když se podíváte do těch Spojených států, tak tam platí jedna věc. Lékem na nezaměstnanost a lékem na řešení dluhu je hospodářský růst. Úplně stejně to platí pro země Evropské unie a pro Českou republiku jako pro otevřenou ekonomiku zvlášť. Když se podíváte na čísla, která nejsou ani oranžová, ani modrá, tak víme, že spotřeba domácností v porovnání roku 2012 a 2011 poklesla o více jak minus 5%. Průmysl poklesl o více než 12%, přestože je klíčovým pro hospodářský růst. Stavebnictví asi pátý rok po sobě pokleslo o minus 17%. No pak se nemůžeme divit, že je tady nezaměstnanost podle staré metodiky 10%. To je prostě důsledek těchto čísel. A jestli si vláda nevytesá do té jednací místnosti, že se bude skutečně starat o hospodářský růst, nejenom, že o tom bude mluvit, tak ten hospodářský růst nenastane a budeme mít dále problémy se zadlužováním a samozřejmě ten největší problém společnosti s nezaměstnaností. Co se stalo? Co vidíme v těch číslech? Zdražení prostřednictvím zvýšeného DPH, zdražení všeho možného zboží, neuhlídání cen energií vládou a tak dále, znamená, že lidi nemají peníze anebo mají obavy utrácet a proto tady klesla spotřeba domácností. No a ve své podstatě to znamená, že také nekupují české zboží a tím pádem přicházejí o práci čeští občané. Ten záměr vlády šetřit, tak ten je bohu líbí, ale musí se to dělat chytře a každý dneska ví, že to plošné škrtání, zvláště v oblasti investic, že to je absolutní chyba.